Dobrý den. Předpokládám, že jsi účastník auta na Hlinič. Tady ti předám takovou placku. Soutěž je připravená v prvním patře. Začínat budeme asi za 4 hodiny, takže času máte. Může tam někde vyzkoušet. Samozřejmě, tam to může všechno zkoušet. Dobrý, fajn, děkuji. No. Tohle rozhodně je na pomalost, protože to rychle v žádném případě ne, už vůbec neujede 10 metrů. Ty jsou na rychlost, jezdí docela rovně. Takže vy si uděláte dvojice teďko. A na každou jízdu bude řídit jedna dvojice. A Kuba má vlastně autíčko, takže Kuba si bude jezdit s ním. Jo? Čekáme na to. A vy můžete to soutěžit, já vám to změřím, jo? Tak to si ještě jedno. Já vám to změřím. Máš to ale ono se to rozdělá, ono se to rozdělá. No, a co to? Zarazilo se to, bohužel neplatný pokus. Dokonalá přímá jízda. Teda. Tak, nedojel. Máte ještě jeden start, no. Pozor na dráze, auto se jmenuje Bles. Neuvěřitelná věc. Prosím vás, pojďte se všichni podívat, pozval bych všechny, abyste viděli výsledek třetího startu. Můžete se podívat, jak vypadá úplně přesná jízda. Takže všichni to vidí. Je to nula, o absolutní vítězi bych nemluvil, prostě třetí pokus na čáru, nula. Úplně před. Dvě branky. Pozor, pozor, volná dráha. Pozor. Maty, pozor, běžíš. Mám Breburda 1, přímá jízda 6. Opera je neuvěřitelný, 6 přihlášená jízda Breburdově. Ještě. Já budu postrkovat silou hůle. Já myslím, že já už to jdu. Tak, počka, se musím připravit stopky. Moment. 3, 2, 1, start. To je krásná pomalá jízda. Ne, ona tam dojede. Ne, zastavila. Nedojede. Už zpomal příšera. Ať je nějaká rychlá. Předtím byla krásně pomalá. Bom. Takže je to 5,5. Typo pro autíčko přišel. Je to úplně nejlepší autíčko v pomalé jízdě. Chválíme krásnou celodřevěnou konstrukci a velmi pěkný výkon v jízdě na čáru. V čáře nedojel o pouhých půl metru. Takové autíčko, to je už skoro letadlo. Takže Kubo, auto a diplom. Výborně. A abyste věděli, tak autíčko Breburda 2 je nejrychlejší autíčko dnešních závodů. Jo! Autíčko Breburda 1
je to nejlepší výkon v přímé jízdě. Nejlepší. Autoblas. Je to absolutní vítěz v přesné jízdě. My vám všem samozřejmě děkujeme za účast. Gratulujeme vám krásným autíčkům. Těšíme se, že byste třeba příští rok přišli zase. Přijdete? Jo. No rozhodně přijdou. Musíme to dopilovat, abychom byli ještě lepší, než jsme.